Ahoj, já jsem je tady nový týden, tím pádem další video z divácké série, nejlepší divácké replay týdne. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Uh, za dnešní uh, poskytnutí bitvy musím poděkovat uh, samotnému panu Firstovi, kterýho většina z vás doufám znáte, je to klanový náborář. Uh, Toto video není žádná protekce, až uvidíte tuhletu bitvu, pochopíte, proč vám ji ukazuju a bude to naprosto zasloužen, to vám slibuju. Uh, je to náš klanový náborář, je to uh, moderátor na streamu a je to strašně good guy a je to real gamer a s 907 nám tady uh, poskytl 1 V5 raseiny Ikery, který když jsem kouk, jako když jsem, když jsem uh, tu videu, když, když, jsem tu videu, když jsem tu bitvu dokoukal, tak jsem jako opravdu hodně měl, nechápal jsem, co to zandal a <laughs> uh, asi bych vám klidně i mohl ukázat uh, screen naší konverzace, kde mi posílal a nebudu vám to hledat, ale uh, poslal mi <laughs> jinak jo, <laughs> prostě, prostě on tady <laughs> dá svoji životku <laughs> <a> <laughs> začne bitvu tím, že prostě čuměl někam jinam a prostě jezdí, bude jezdí Tohle to jsou přesně, tohle jsem přesně já na streamu, když čumím do chatu. Takže to takhle pro pobavení. Jako tady ta bitva je mimo to i docela vtipná. Je tam zároveň uh, obrovitánská smůla, kterou bude mít na treknutí. Uh, pochopíte později, co tě myslím. Tak, tadyhle ideální pozice, a v podstatě všechny jejich tanky, všechny jejich Heviny, tohle se mi nestalo měsíce, aby jejich Heviny jeli přesně takhle. Prostě meta jsou, meta je město, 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 město. A, takže on tady má velmi vzácnou situaci, potkat Heviny. Využívá to velmi správně. Dal si tam dvě rány do Joha a teďka, jedno do sedmiček sedmička teďka, pušne, pušne nahoru, kde spolu s tím projetem a tady, Paporizují to 30B. 30B silo dolů, ale kdo vyjel nahoru? Já jsem pětka vyjela nahoru. Tudíž, tady, jako oni tady mají. z uh, 8 teďka ještě přijela, to znamená, že Firstu v tým tady má nahoře to projectko, uh, Firsta, jest 8 to je 3V2. A právě teďka, uh, v momentě, kdy to 30B vyjelo sem nahoru, tak. V podstatě rozhodnuto. FIrst teďka, jediný jeho úkol, tak je neschytat nějak úplně moc rány, ale zabít si to 30Bčko, který teďka, jestli si rolne vykřičník. Použil nerolné. tadyhle docela, docela smolná rána, možná trošku špatný aim na tu kopulku, takže 30Bčko odjíždí nezraněný, ale nevadí zatím s 75 úplně jednoduchý cíl. Firstič tam nahazuje adrenalin, to znamená 4,6 reload. Teďka se to DPM -ko dostává na opravdu nádherní čísla a jako trošičku, troš, troš <coughs> Pardon, něco na mě trošku leze. Já se modlím, ať to není covid. Uh, každopádně trošičku, trošičku farmendy uh, k takovýmhle dobrým bitvám na damage prostě patří, ne že ne. Uh, takže ale First jako se na toho tam zoufalýho Joha vykašlal a jede tady radši řešit důležitější tanky. Tím pádem za tomu dávám plusový bodíky, aby se jel farmit ten tank, co čumí do zdi. Uh, <laughs> Firstič tadyhle teda, myslím si, že měl zahnout už tou ulicí dřív, uh, najet si na to Tortoise. Takhle trošku plejtová čas, ale zatím uh, má 2 killy, 3100 damage a je full HP. Tohle uh, to je tak jako hrozně úplně, že generál playstyle. Uh, což je jedině dobře pro právě možnosti mít vysoký damage bitvy a uh, nějaký pořád late gameplay. Takže Skore je aktuálně velmi nepříznivý. Uh, Skore je 2v5 s tím, že ta IS-8 vypadá, že velmi brzo umře. Ale padle ta rána, padle ta rána, firstič, firstič. Uh, každopádně 1v5. 1v5 proti Měl hrozně moc uh, ve sniper modu. 1100 plus 300, takže 1400, 1800, 2800, 4100 HPček. Full HP 1.5 v versus CC 4300. A tady bohužel smolná rána, ta zítka sebrala uh, tomu náboj pene, tím pádem pásy to potom požrali. Naštěstí tady uh, teďka přijde docela velká jako, řada štěstí, a smuly zároveň, kdy budou tady, bude tady docela hodně šťastných bounců, raketa ho šťastně bouncla, což je určitě mega moc důležitý. Věřte, že teďka využívá toho, že 907 jezdí prostě 60 a jste schopný odjet z hrozně moc nepříjemných situací. Nějakým zázračným způsobem tady nedostal žádný rány na crossfirech, což je určitě hrozně důležitý, protože doteď odjíždí full HP. Tady teda bohužel mysl ale on si potřebuje teďka udržet tu vzdálenost, potřebuje si ty teďka, potřebuje si ty tanky rozdělit hlavně. A pokud si bude takhle tahat ty enemáky po mapě, a tak ta hevina bude vždycky pomalejší než to metko, pojedou jinak a tímhle tím způsobem si můžete rozdělit nepřátelské tanky a jedna V1 je vždycky jednodušší uhrát než třeba 2 V1. Pierce tady naráží na Joha, který ho tady Trekuje. First tady dává nějakou, nějaký 270-kový spin, ale bohužel kvůli tomu dostal ránu, protože nestihl otočit věž. A to byla ta smůla na ty treky, o kterých jsem mluvil. Takže páni First tady redukuje re redukuje odovaníčky. First tady redukuje na 2v4, a tady opět smolný trek, kvůli kterému First tu ránu misuje, což je velmi nepříjemný. A uh, Každopádně, zapomněl jsem skoro zmínit, že tam. Uh, mezi tím, co First tady řešil tu raketu, tak předtím uh, ho ta sedmice s tím standardem obamcovali za nějaký, já nevím, cca. 1300 a v tuhle chvíli já bych už byl tak mrtvej Ale First si z nějakého důvodu pořád ještě žije. A uh, daří se mu proklouznout sem nahoru na ten nájezd. Tohle, tohle bylo tak clean. Tenhle ten útěk byl tak hrozně moc clean a standard. Nevím, asi, asi tím, že naboural do toho vagónu, tak jsem mu zabil řidič nárazem v tanku. A z uh, vlastně nějaký šel AVK, což samozřejmě jako je štěstí uh, pomůže to. First pro jistotu, kdyby se, kdyby se náhodou ten standard probudil, kdo tady zabije? Ušel hečko, bohužel, bohužel to hečko neproměnil. A tady se jenom hledá lepší úhel, m, protože se bojí, že ho zabije ta sedmice a takhle na close range to dělo té 907 je dostatečně spolehlivý. Takže docela na jistotku si tady dal ten kill a pokusí se si teďka najít úhel pro pravděpodobně hítem na tu je 7 což se mu daří, Pojí ránu probíjí, ale Tortoise se na kepu. Tortoise je na kepu a cap je už na 60% naštěstí tady Lého nepo, nepotrlilo ho dělo, on trefil a probil obě tady ty rány. To znamená, celou tady tu 1v5 situaci zkrátil na 1v1, 6 kilů, 7100 damage na counteru, 2020 obamcováno, 7, 80% kepnuto a už jenom 30 sekund do konce. A, a tortoise má to povídělo, to znamená, měl by být schopný probít minimální goldem 907 do věže. Naštěstí ten Tortoise bouncuje a Firsta tady drží dělo. Firsta drží dělo, a touhletou ranou vyhrává tu 1v5 situaci, zajišťuje si rasejny a je to znamená 7 kg 8200 damage uh, na counteru 2420 nabomcováno a opravdu ultra clean play U... samozřejmě spoustu štěstí mm, ale to prostě k těmhle těm těm by bitvám patří to uh, nikdy nelze mít těm hráčům za zlý uh, Prostě tak to je. Nádherný já si myslím, že je naprosto zasloužený. Uh, zasloužená pozice tady v letom pořadu. A když se podíváme na výsledky, tak je tady to hrozně moc. Uh, tím, že Firstiš má všechny medaile, za který můžete získávat kredity, tak vydělal 427 tisíc. bez narozenin. Nevím, jestli s boostrem. Bez boostru. Dokonce bez boostru. Uh, kdyby měl fialový booster a narozeniny, tak se tady bavíme o skoro milionu kreditů za bitvu. No to jedno, to je, kdyby uh, MK válečníka High Calibre medaile hrdinu, která se nevídá často za 7 kg. Uh, steel Wall za naboncovaný damage, protože 2400 jako je dost. Uh, obránce za Decapto Tortoise, uh, kolobanka Spartia na spoustu stužek. Uh, byl to pětinásobek, to znamená 23500 tisíce expů měl za play booster, takže 3200 flíček, 8200 teda damage, 1963 base expu a uh, lep, nádherná hra. Uh, takže moc krát děkuji za příspěvek do uh, tohleto tohoto pořadu. Vy ostatní, pokud máte nějakou fakt úplně, no, nějakou úplně hrozně moc pěknou bitvu, tak určitě ji můžete poslat uh, v popisu videa. Je, odkaz na náš komunitní Discord a tam v sekci replaye uploadněte uh, file svýho replaye a nějak tam označte, že hej ksero, tenhle ten replay by se možná hodil. Podívej se. Nebo tam napíšete, že je to prostě hashtag NDRT nebo prostě něco ať já na první pohled poznám, že máte zájem tenhle ten replay zapojit. Já ho zhodnotím a pokud ta bitva bude dostatečně dobrá, tak se potom uh, objeví tady na YouTube. Takže to můžete zkusit a přeju vám hodně štěstí s kulervoucíma bitvama. Děkuji moc krát, že jste koukali a vidíme se u dalšího videa nebo stream. Zatím se mějte, ahoj.